Takže dobré den, tady je váš oblíbený randomák, který ho nikdo nezná. Budeme zkoušet hrát novou hru, našel jsem ji na obchodu, jmenuje se Boneteal, je to vlastně Undertale, ale z kratší verze, kdy hraješ za samce do kostlivce, za našeho přímaře z Undertaleu, za naší milovanou postavu a jdem hrát, takže první dám play a pak zkusím ten genocide mod, ten zní fakt jako drsně, bude genocida. Genocide, v překladu genocida a všichni, co hráli Undertale, tak ví, že Pacific a genocide a neutral. Co je váš nejoblíbenější ending? Za mě Pacifist Run, protože Pacifist Runu je nejlepší na tom, že tam prostě máš, že jo, final song a pověš Flauvímu. Takže tady musíme zabít Frisk, I guess. Jo, musíme dělat Frisk, ona nás útočí. Teď můžu dělat tohle doslova. Si dobrý. Těžší myslím, že tohle to vážně dává damage. Jsem reálně tohle to ani nechtěl, aby dávalo damage. Zabiju. Ok, tak tohle to bylo tak strašně lehký. Jsem ani nečekal. Dobré, no, file 3 loaded. Tohle doslova byla tak strašná nuda. Pojďme zkusit ten genocide mod, ten určitě bude lepší, já tomu věřím. To bude kratší video, protože asi fakt jako tahle hra nemá pořád něco nabídnout. Takže to jenom rychle speedrunem. Reálně mě zajímá, co tady je. Ale líbí se mi, že hrajeme za Sans, protože Sans je moje oblíbená postava. Mám rád Sanse. Sans je dobrý. Ok, mám tady nějakýho damíka. Geyser Blast. Geyser Blast. Nebudu používat ten Geyser Blast. Uspěl. Ale hlavně Geyser Blast. Kolik ubíráš hodně. Budu fightit takovýho ducha, myslím. Si pamatuju správně z Undertaleu. Taký fight proti duchovi. Znáš? Jo. Co to se... Mám nápad. Dobrý. Tak já jsem tak strašně low, ale pokud můžu spamovat, pokud když mám blue eye, můžu spamovat. Všichni víte, co budu dělat. Kde je Goat Mama? Vážně jsme si vyplýtval celou energii, když ještě jsem nemohl dávat damage. Jako zdíváš si mě srandu? Au, minus 30. Au, minus 40. Sakra. Umři. Au. Au, já dostávám doslova šílenou. Hej, Goat Mama. Au, přestaň šlehat. Bon. GG, ta hra je docela těžká. Běžte si ji zkusit, jmenuje se Dead. Boneteal se jmenuje. Víte co? Ještě zandáme poslední. Nějaký events a mě zajímá, co to je. Ještě Boneteal takhle play. Events.
trénink. Teď tady ten trénink a jdem dál. Protože stojím zase pěkný fris. Ne. Tak ho nenechám se zregenerovat. Prostě ho uspamuju, no. Je nesmrtelný. Aha, tak to je nekonečný, tak tohle jsme všechno viděli, tak loučím se vám tady s tímhle Gaze Blast. Loučím se tady s tímhle spamem Gaze Blast. Loučím se s tímhle spamem.